Chceme nechávat. Tady buzeranti se, kolik to je hoši? Olmocína, 150. Ne, buzeranti! Plus 100 na druhou. Co? Smíje, jeden. Dvě cigáliči, pičo, tak je. Rovna se. Nic netoč, kurva. Tomáš takovou piče korovou věc. Tomáš na Facebooku. To na Facebooku a nejtu pojď na streamu, všude. Ano, Peťo? To ještě dneska bude. Jedna minus, ale může to být tady lepší. Peťo, pokračuj. No, no, ještě. Tak. Peťo, zastav Alka Jindra. Já vám dám, ty materiály jiný. Robotu, klupač, kurva. Jdeme 8x2 a pojďme, pičo. Kromě Jindry, samozřejmě. Ve sněhu. To museli by otopit, protože. To by se i ty hrdici sundali. Ne, kurva. I ty hrdici. Ale jo. Tomáš, maso. Hej. Co za? Kářiuva. Jen vůbec netočí. Už mě točíš, ne. To by si tam byl taky, ale ne. Já vím, ale tak to je také divné, víš co? Hej, Čipa, jak se budete čistit? Já se budete čistit. Já se budete čistit. To už jim netočí, to je...